Volejbalové soutěže mužů ročníku 2012-2013 již patří minulosti, neboť poslední březnový víkend skončili. V kategorii mužů VS Drásov hrál v 19. a 20. kole v Bučovicích a obě utkání prohrál 3-0, nejprve po setech 25-15, 25-20 a 25-17 v případě prvního, ve druhém potom 25-21, 25-20 a 25-21. V 21. a 22. kole doma hostil Litovel, nejprve vyhrál 3-1 po setech 25-17, 24-26 a dvakrát 25-18. Ve druhém utkání vyhrál 3-0 po setech 25-16, 25-19 a 25-21. V 23. a 24. kole hrál v Palkovicích. Nejprve vyhrál 2-3 po setech shodných svým stavem střídavě pro jednoho a posléze pro druhého. Všechny čtyři skončili 25-22 nebo 22-25. V 5. setu potom vyhrál 10-15. Ve druhém utkání dne naopak 3-2 prohrál, po setech 25-19, 25-22, 11-25, 10-25 a 15-11. V 25. a 26. kole zajížděli do Holubic. V prvním utkání prohráli 3-2, po setech 25-23, 24-26, 25-23, 18-25 a 15-12. Ve druhém utkání však 1-3 vyhráli po setech 12-25, 25-21, 19-25 a 18-25. V 27. a 28. kole doma dvakrát porazili Šlapanice 3-1. V prvním utkání po setech 15-25, 25-19, 25-21 a 25-20. Ve druhém potom 14-25, 25-21, 25-23 a 25-23. V 29. a 30. kole prohráli v Morávce, nejprve 3-1 po setech 25-22, 22-25, 25-21 a 25-21. Ve druhém potom 3-2 po setech 14-25, 19-25, 25-18, 25-13 a 15-12. V 31. a 32. kole hostili Ostravu. První utkání sledujeme na obrazovce. V něm překvapivě prohráli 1-3 po sadách 22-25, 25-22, 21-25 a 17-25. Ve druhém se sice zlepšili, ale na vítězství to opět nestačilo a prohráli 2-3 po sadách 25-21, 25-23, 25-27, 20-25 a 9-15. V předposledním dvojkole letošního ročníku hráli Nové Mýčíně. V prvním utkání vyhráli 0-3 po sadách 22-25, 24-26 a 19-26. Ve druhém potom prohráli 3-2 po sadách 25-21, 18-25, 25-23, 24-26 a 15-11. V posledním dvoukole, tedy v 35. a 36. doma hostili Hlučín. V prvním utkání prohráli 1-3 po setech 18-25, 25-15, 25-27 a 18-25. V posledním utkání soutěže potom vyhráli 3-0 po setech 26-24, 25-17 a 25-19. Soutěž vyhrál Sokol Bučovice, který utrpěl pouze dvě porážky a získal 104 bodů. Druhý skončil Sokol Palkovice se ziskem 83 bodů za 29 vítězství a 7 porážek. Třetí skončil TJ Hlučín s 61 body za 21 vítězství a 15 porážek. Čtvrtá příčka patří VS Drásov, který získal 58 bodů za 17 vítězství a 19 porážek. Pátá příčka patří Holubicím s 53 body. Šestý skončil Sokol Šlapanice u Brna s 51 body. Sedmý skončil VSK VUT TU Ostrava, který sledujeme na obrazovce a získal 41 bodů. Poslední příčka patří Novému Jičínu s 21 body. Můžeme předpokládat, že se Sokol Bučovice
ale poté i následující celky tabulky druhé ligy opět vzdají možnosti postupu do první ligy a nechají tak tým Sokola Brno opět osamocený mezi ostatními týmy z Čech, neboť výše nákladu na cestování po Čechách je nad finanční možností týmu Moravské skupiny druhé ligy. Junioři mají ještě 6 kol před koncem soutěže, zatím však soutěž vedou s rozdílem 2 bodů před SK Beskydy. Jenže, jak nám sdělil v rozhovoru trenér mužů Josef Mrkos, junioři letos skončí a v příští sezóně hrát nebudou. Na závěr sezóny po dvojutkání s třetím Hlučínem jsme ho požádali o zhodnocení sezóny VS Drácov ve druhé moravské lize volejbalu a plány nebo spíše skutečnosti spojené s juniory. Dnešní utkání bylo posledním, jak jste ho hráli, protože diváci se budou dívat na předcházející boj s Ostravany. No, byl to vlastně zápasy o třetí místo v tomto ročníku. Bohužel jsme první zápas nezvládli. Hlučín se představil jako kompaktní celek a my se v druhé polovině odvetné části vyznačujeme nevyrovnanými výkony. Takže bohužel postihla nás tady určitá taková nesoustředěnost. Větší procento chyb. První zápas jsme prohráli 1-3. Do odvety jsem postavil výrazně mladší mužstvo. V základní sestavě byli 3 junioři. Dařilo se nám velice. Chtěl bych vyzvihnout výkon mladého Procházky. No a samozřejmě kapitána družstva Lípy. Ten odvetné utkání se nám velice vydařilo, vyhráli jsme 3-0. A jak hodnotíte celou sezonu? Tak jak jsem říkal, první polovina byla dobrá, ale doplatili jsme na zranění některých klíčových hráčů. Doteď mě nehraje Krsek, sundali mu včera, bo hraje ještě je s ortézou, je po operaci menisku. Zranil se nám první nahrávač a nedostal se do takové pohody, jak před, jako ve které byl před tím zraněním. V celé řadě utkání jsme odjeli v 8-9 lidech, protože to, co byli dříve chlapi, jako studenti, už jsou úspěšní inženýři a mají pracovní povinnosti, jak tady v Česku, tak i v zahraničí, takže bývali jsme často nekompletní a mělo to vliv na ty výsledky, na celkovou potom klesající úroveň toho manšaftu. Takže nakonec to čtvrté místo, které jsme uhráli, tak považuji za maximum, které mohl tento kolektiv letos dosáhnout. A jaký je váš plán pro příští sezónu? Podívejte, my tady máme velice úspěšný juniorský celek a já samozřejmě máme teď v úterý 26. hodnotící trénink, hodnotící schůzi s Ačkem a dovím se, kdo třeba nechce už pokračovat dál sobě, nebo jak na tom je, jestli dále chtějí tady na této úrovni sportovat. Na každý pár se budu snažit dokážu zařadit 5 našich nejlepších juniorů. 3 už mají náskok, se mnou se hráli asi 6 nebo 7 dvojutkání, Velká Slavička, Smečas Procházka, o které jsem mluvil, Libero Jelínek. Pak máme tady ještě mladého Hrabce a blokaře Havlíka. Tito všichni budou mít samozřejmě stejnou startovací čáru. Nebudou mít protekci, že by šli do základu. Ale doplní se těmito mladými a tím pádem se úplně změní atmosféra v tom manšaftu. Jsem přesvědčený, že tu úroveň udržíme a už jsme hráli 8. sezonu, 2. ligu. Ještě se nám nestalo, že bychom skončili hůř než pátí. I letos jsme skončili na 4. místě. A kdo vám tedy odejde? Nedokážu zatím říct, nevím to. Ani nemám žádné jaké indicie, že by někdo chtěl odejít. Dovím se to v úterý a hlavně teda samozřejmě někdy v červnu, takže teďka ještě někteří hráči ani neví, jak na tom budou za 4 roku a podobně, ale nějaké takové poznatky mám, že někdo zvažuje, že ukončí hrát volejbal na této úrovni. Tak na to tady budou ti mladí, kteří by je měli plnohodnotně. Jak byste hodnotil ty vedoucí dorostence? No, samozřejmě z nich. Neby tady tohoto kádru, tak prostě nemáme z čeho vazit dále, jak se říká, protože tady nikde v okolí, ať už je to Tišnov, Kuzim, prostě kdekoliv, nemám hráče, kteří by mohli přijít sem hrát druhou ligu. Ta úroveň jakousi
kvalitu má, a tady ti hráči nejsou. To, co si nevychováme teď, tak nemáme. Svého času mě studovali v Brně kluci, kteří přitáhli sem. Inženýra Krska, Liška tady hrál, Neterga, blokoval tady Michlovský. To je všechno plišti kluci a noví hráči sem nepřišli, takže musíme vycházet z toho, co si vychováme tady. A ti junioři, tento ročník je velice dobrý, opakovaně vyhráli první juniorskou ligu a těch pět kluků tam bude mít šanci se prostě do toho kádru prosadit. Jak byste hodnotil ambice pro příští rok u těch dorostenců, když je sportovně řečeno nebo nesportovně řečeno vyrabujete? Junioři nebylo už u nás existovat. Z kádru, 11 členů kádru, 6 končí s tu věkovou kategorii juniorů a nemáme následníky, máme až žáky, 13-leté kluky, takže budeme mít dvoustupňovou mládež, ale pouze žáky a přípravku. Junioři končí jako... A to znamená, že jich končí 6 a co s tím zbytkem? No, máme tady Bčko, je tady sousední Tišnov, Moura, Kuřimi, to už bude záležet na něm, kde se kdo uplatní vzhledem ke své výkonnosti, kterou má. Ne každý má úroveň krajského přeboru, to je potřeba vědět, ne každý.